Na dnešním zasedání výkonný výbor odvolal celý realizační tým v poměru hlasu 9-2 a zároveň zvolil nový realizační tým. Musím říct, že toto zadání písemné zprávy zadal Petr Bříza, který to chtěl písemně, protože jsme chtěli už tehdy hlasovat. Takže výkonný výbor to přijal, ten názor Petra Břízy. A když ta zpráva přišla, tak ta zpráva neobsahovala to, čemu bychom věřili, že se ten výkon mužstva zlepší, nebo to vedení zlepší. Když vezmu porovnání zprávy, kterou jsme dostali dnes od nového realizačního týmu, tak je jasně dáno, jak chtějí budovat mužstvo, nejdřív evropské mužstvo, jakou hru chtějí hrát. Je tam popsáno jasně role každého trenéra, kdo dělá přesilové hry, kdo dělá obranu, kdo dělá vedení celého toho realizačního týmu, ten vám bude za chvíli představen, pak můžeme říct víc. A tato zpráva dávala logicky najevo to, že nejsou nakreslena cvičení, ale co od těch hráčů očekáváme, jaký hráč, co by měl splňovat hráč reprezentace, to znamená, jaký parametry má mít hráč reprezentace. Další věc je, k čemu má sloužit Euraki Tour. To znamená, že Euraki Tour by měl sloužit k tomu, abychom vybudovali tým pro mistrovství světa, který bude doplněný o hráče z NHL a my nevíme počet, jakým počtem to bude. To znamená, že bude celou sezonu se budovat příprava mužstva pro dané mistrovství světa. Na to, jak jsme se rozhodli, já můžu pouze říct, já jsem na začátku nebyl pro zahraničního trenéra, nebo hlasoval jsem proti tomu. Byl jsem vždycky zastánce toho, že jsme hokejový národ a měli bychom mít českého trenéra. Nicméně jsme se proto rozhodli zase kolektivně většinou. Já chci poděkovat celému realizačnímu týmu za odvedenou práci v posledních dvou letech. Po 10 letech nám přivedli konečně medaily. Nicméně jediná věc, která teda mě uspokojila a především na tom prvním mistrovství světa, bylo rozdání rolí jednotlivým hráčům a pokud se nevešli do dané role, řekněme do těch prvních dvou line, tak prostě se ten hráč, i přesto, že tu kvalitu třeba měl, tak se nevzal. To jsem opravdu byl rád, ale na druhou stranu hokej, který hrál národní mužstvo na obou dvou šampionátech, si myslím, že z pohledu diváka nemohl být pohledný. Mně se teda nelíbil. Nebyl to český hokej. Dneska jsme se dostali tak daleko, že jsme skončili 8. na mistrovství světa jako nejhorším výsledkem všech dob, což teda z toho logicky musí výkonný výbor vyvodit důsledky, ale předtím, než si vyslechne realizační tým, tak učinit nemůže. Po tom, co jsme tak učinili, tak jak řekl Béďa, my jsme o ničem nehlasovali, my jsme si dali čas na rozmyšlenou a dali jsme úkol realizačnímu týmu, protože při té debatě zaznělo, že chtějí změnit spoustu věcí, tak jsme chtěli vědět, které věci směrem k šampionátu v Praze chtějí změnit, protože byli všichni pod smlouvami. Takže to je možná odpověď na to, proč to tak dlouho trvalo. Ten závěr byl takový, že jsme se zprávou uspokojeni nebyli a rozhodli jsme svým hlasováním, že ukončíme spolupráci a to je asi za mě celé. Můj postoj, když jsem viděl naši hru a když jsem viděl tu spojitost trenérů, jak fungovali, tak můj postoj byl neměnný od samého začátku, ale já můžu říct a členové výkonného výboru to můžou potvrdit, že jsem nikoho neovlivňoval a když jsem říkal svůj názor, tak jsem ho říkal tak, jako cítím. A když jsem dával otázky panu trenéru Karimu Jalonovi, tak ty otázky nebyly detailní do toho, s kým by měl hrát nebo co by měl hrát, a byly jenom 3 ty otázky. A jedna ta otázka byla, s kým chce pokračovat v Praze, s kterým trenérem. Druhá otázka byla, jak bychom zlepšili hru, která momentálně nebyla dobrá. A třetí otázka byla, aby nám zařadil naše mužstvo, když nikdo v Evropě nebude mít hráče NHL, jestli to jsou Švédové, Finové, Švýcaři, Lotyši, Němci a my, kam by naše mužstvo řadil. Takže já jsem se do detailních odborných věcí vůbec neplet, protože celý život jsem dělal trenéra. Takže moje stanovisko na tu otázku odpovídám jednoznačně. Já jsem byl jednoznačně rozhodnutý
A když bych nemusel podléhat kolektivnímu rozhodnutí, tak by možná vás tak dlouho nenechal čekat a to rozhodnutí bych učinil dříve. Po Jalonenovi se hlavním trenérem národního týmu stal Radim Rulík. Spolu s ním budou u týmu jako asistenti Marek Židlický s Jiřím Kalousem. Koučem golmanů bude Ondřej Pavelec. Staronovým generálním manažerem národního mužstva je Petr Nedvěd. Všichni mají dvouletou smlouvu s roční opcí. No, nebylo to pro mě úplně jednoduchý, protože samozřejmě to čtou lidi, ty mě bombardovali. Já samozřejmě jsem úplně vůbec nic nevěděl, nebo víceméně jsem si říkal, prostě, že já si vždycky řídím tím, co je, a to bylo, že jsem trenér dvacítky. A samozřejmě jsem to vnímal, ale opravdu jsem prostě byl zaměřený jenom na tu dvacítku a to, že to takhle dopadlo, tak samozřejmě jsem za to strašně rád, ale říkám, jak už jsem to řekl na začátku, to jsou věci, které člověk neovlivní a bohužel se to takhle, nebo ne bohužel, ale dopadlo to takhle a já jsem rád, že vlastně ta naše práce, že nezůstala taková, jako třeba dřív to tak bývávalo, že třeba uspěli junioři, ale se to přešlo a jsem rád, že výkonný výbor rozhod tak, jak rozhod a že to, jak jsme pracovali, tak díky tomu došlo k tomu, že z nás posunuli K týmu. Já jsem hledal pro malou školku, tu jsem našel, takže už se zase můžu vrátit na zpátek hokej. Ne, hokej mi chyběl, ale mám to v krvi. Jsem rád, že tady můžu být součástí tohohle trenérského štábu, celého realizačního týmu a těším se na naší spolupráci. Samozřejmě, že na tvorbě mužstva se budeme podílet všichni, ale finální slovo budu mít já s Radimem Rulíkem, co se týče nominace. Pro mě bylo úplně prioritní skladba toho realizačního týmu, protože s klukama, co jsme byli poslední dvě mistrovství světa 20-letých, to bylo v Edmontonu a v Halifaxu v prosinci, tak se vytvořila mezi námi velice výborný pracovní vztah, vynikající chemie, skvěle jsme se doplňovali a rozuměli jsme si. Proto jsem strašně rád, že budeme spolupracovat s Markem Židlickým, nebo budu spolupracovat a s Jirkou a s Ondrou. Marek bude mít na starosti stejně jako u dvacítky obránce, hru obránců a plus zaměření na speciální týmy přesilovka a oslabení. Jirka bude se zaměří se na speciální týmy, co se týče powerplay 6-5 nebo 5-6. Bude sledovat hru soupeře, jestli bude měnit herní systém nebo hru, nebo rytmus hry, aby jsme na to dokázali během zápasu reagovat. Já samozřejmě budu mít na starosti primárně útočníky a speciální týmy, hru speciálních týmů. Ondra Pavelec samozřejmě bude mít na starosti golmany. To je tak, co se týče nás trenérů, to podstatné. Samozřejmě jsme si vědomi vážnosti situace, takže máme to postavení na tom, že se budeme snažit se domluvit, nebo respektive se domluvíme s generálním manažerem Petrem a Martinem na scoutingu sledování hráčů po celou sezonu, jak v zámoří, tak v Evropě. Pokusíme se na turnaje Euro Hockey Tour vytvořit kostru týmu, kterou bychom nechtěli moc obměňovat, jenom v případě zranění anebo poklesu formy. Samozřejmě určitý změny turnaj k určitým změnám dojde, protože samozřejmě budeme chtít poznat další adepty a další hráče, kteří přichází do úvahy k finální nominaci, ale nechtěli bychom s tím moc hýbat, chtěli bychom si tu kostru týmu vytvořit a zachovat po ty 4 turnaje přípravný před mistrovstvím světa. Mám na mysli Euro Hockey Tour turnaje. Komunikaci s hráčem bereme jako úplně stěžejní záležitost, protože je třeba, aby hráči věděli o našem zájmu, věděli o našich představách, aby tyhle ty věci se už
neříkám sladili, ale aby se na ní už pracovalo během toho přípravného období a během té sezóny. Myslím přípravného období směrem k mistrovství světa. Chtěli bychom se prezentovat hokejem, který jsme hráli na mistrovství světa 20-letých. Chtěli bychom hrát aktivní, agresivní celoplošnou obranu. Chtěli bychom určovat tempo zápasu. Chtěli bychom, aby jsme měli maximálně sebevědomý tým, hlavně na kotouči, aby jsme měli ohromný tlak do brány, aby jsme reagovali na hru soupeře a aby jsme udrželi disciplínu, protože samozřejmě jsme si vědomi toho, že speciální týmy potom dokážou rozhodovat zápasy nejenom v základní skupině, ale i v těch zápasech, kde jde o všechno. Celou tu sezonu budeme mít připravenou, naplánovanou tak, aby se hráči adaptovali do systému hry, který chceme hrát, a aby jsme se postupně turnaj od turnaje zápas k zápasu zlepšovali. A tuhletu filozofii zastáváme hlavně na mistrovství světa, protože těch zápasů je hodně a chceme, aby jsme během toho turnaje se zlepšovali, herní výkon zlepšovali zápas od zápasu a v těch zápasech, kde se bude hrát o všechno, podali ten nejlepší výkon. Turnaj Eurohockey Tour by noví trenéři chtěli projít se stabilnějším kádrem než v minulosti. Kostra týmu by měla být výrazně užší. To vidíme maximálně 35 hráčů. To vlastně je ta kostra toho mužstva, samozřejmě ty výkonnostní... Pardon, 35 hráčů? 35 hráčů, ano, to bude ta kostra, která se samozřejmě bude trošku obměňovat, ale to je ta kostra toho mužstva. A samozřejmě, že ty výkonnostní výkyvy nebo zranění můžou diktovat ty změny, ale určitě nechceme protočit 60-70 hráčů během Eurohockey Tour. Trenéři mají jasnou vizi, hráči musí vědět od začátku. Situace se každým rokem malinko mění a každý zaregistroval, že třeba letošní mistrovství světa jsme měli hráčů z NHL úplný minimum, takže samozřejmě my jsme připravení všechno mít zmapovaný. Všechny ty hráči, kteří budou k dispozici z Ameriky, tak samozřejmě neopomeneme ani jedno jméno, ale je nám úplně jasný, že do toho přichází další vlivy, to znamená účast v Stanley Cupu, dám příklad druhý kolo a dál, pak už toho hráče nezískáme, pak jsou to výstupní prohlídky, pak je to samozřejmě forma těch kluků a těch kluků těch v NHL máme míň a míň, takže my se musíme koukat i po nižší soutěži, jako je AHL, kde máme prospekty, jako je třeba Jirka Kulich, dám příklad, a další hráče z dvacítky. Chtěl bych říct, že určitě budeme sledovat 6 hráčů z dvacítky, z útočníků Šapovaliv, Brabenec a Kulich a z obránců Svozil Jiříček, pokud nepostoupí do NHL a Špaček. Všech těch 6 kluků má obrovskou šanci příští rok už nakouknout do NHL a samozřejmě bude tam záležet na dalších okolnostech. A s tím samozřejmě souvisí to zařazování mladých hráčů, protože bychom chtěli i zařazovat mladší hráče a mladý hráče do toho mužstva. Protože si myslím, že ta cesta, kterou jsme viděli letos, že Amerika měla 2 hráče z dvacítek, Kanada měla, myslím, 1, Rakušani tam měli taky obránce, takže prostě zařazují ty mladý kluky a my bychom, neříkám, že pro Prahu to nedokážu teď říct, ale určitě chceme s nima být v úzkém kontaktu a pokud tam výkonnost bude, tak se vůbec nebojíme toho, aby se opakovala situace, kdy Martin Havlát hrál v roce 2000, jak mistrovství světa 20-letých, tak mistrovství světa dospělých. A samozřejmě si to všechno připravíme. Za nás se jedná o 3 turnaje během sezony, což je listopad, prosinec, únor. A jinak ten 4. turnaj už je vlastně po sezóně Eurohockey Tour. A samozřejmě budeme vnímat ty situace v těch klubech a budeme se snažit ty nominace citlivě dělat tak, aby jsme prostě byli konkurenceschopní, ale zároveň, aby tam nedošlo třeba k tomu, že vezmeme 6 hráčů z jednoho týmu, když to tak jakoby řeknu úplně na rovinu. Odpovědnost za skladbu národního mužstva by se měla dělit mezi hlavního trenéra a generálního manažera. My jsme tady jeden tým, samozřejmě tu
tu hlavní zodpovědnost ponesu já s Radimem, ale jak jsem říkal, na té tvorbě toho mužstva se budeme podílet všichni. Já v tomhle tom nevidím žádný problém.